Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného. Dneska si zahrajeme naprosto takzvaně random jednu dosovku, i když tuhle věc jsem kdysi zkoušel, ale už je to chlupatý datum. A zkoušel jsem to proto, protože to je velice pro mě jakoby neznámé. Tohle mi jako v dosahu mých her, co jsem v dosu hrával, úplně uniklo. Jdeme na to. Hned na začátku, při prvním testování, jsem si vždycky říkal, dobrý týpek, jo, Robocop hadra, super, čím se střílí. Promačkal jsem kompletně celou klávesnici. I tu, co mám v šuplíku jako náhradní a není zapojená. Zkoušel jsem i myš, pak jsem chvilku chodil po pokoji, plakal a brečel. A až jsem se otřel poslední slzu, tak jsem zjistil, že tady potřebuju tu zbraň svou nějakým způsobem dobíjet, proto je to electrobody asi zřejmě. To znamená, že já teďka ještě střílet nemohu. Tady tyhle kůly jsou teleporty. Uí, ještě. Tady ty kuly jsou teleporty a my budeme do další obrazovky. Tady dole bliká baterie do naší zbraně. Ale hudbu to má docela haluzáckou. A už můžeme střílet. Teďka nevím, jestli můžu nějak s tím telefonem laborovat. Protože tady není vůbec žádný menu v té hře. To, co jste viděli před chvílí, když jsem se tam broukal, to je intro. Jakmile cokoliv zmáčknu, tak už se automaticky ve hře, takže tady není ani možnost nastavení si ovládání. Ale jak jsem promačkal veškeré klávesy, tak nic nereagovalo, takže tohle bude asi velice jednoduché. Prostě budeme ťapkat. Ten otazník k něčemu bude, co? Jo, ukazuje cestu. Terminator Future Shock. Počkej, takže hop, vyskoč. Ale byl by dobrý, se docela trefit. Můžu jít buď dolů, anebo dolů. Půjdeme tou blížší cestou. Ale to je jedno. Pic, plivej. Podle mě, já mám pocit, že ten ukazatel vpravo je něco jako moje energie. To je to ještě po staru, tady se skáče šipkou nahoru. Dobrý, takže si to vyzkouším na nečisto. Hop. Electrobody. To ten robot je fakt podobný z Terminátora. Zdravím Čokobounýho a jeho sérii Terminator. Ty brdě, teď mi dolízlo o finu. Pí, hop, dolů. Tak, cesta dál vede doprava, ale to bych nebyl já, abych se mi prozkoumal vlevo. Můžu ten telefon třeba rozstřelit. Jo, takhle, chápu. Tady není žádná energie života. Až trefím ten telefon, možná nikdy. Co teď? Ne? A teď? Jo, jde to zničit. Vlevo ten ukazatel bude podle mě nějakým power. Za jak dlouho já můžu vystřelit další střelu? Protože až to bude plný, tak budu moc asi... Oh, jo, se ta pistol může přehřívat. Asi.
A to vpravo je nějaká životnost, takže když já ho přehřeju, tak si... Že takhle, takže já si tu zbraň eventuálně můžu zničit, takže to pak na konci téhle ukázky, nebo toho jedno zahrání, zkusíme si zničit vlastní zbraň. Tady je teleport kamsi. Ale tady přece vedla ta šipka, když jsem spadl dolů, ukazovala doprava, že jo. Teď tady ukazuje taky, ale doleva. Takže já se ještě podívám semka, když tak se pak tam portnem. Doufám, že ne úplně na samotný začátek. Takže já to tady můžu ničit, ale smysl jsem nějak nepochopil. Asi rozbitelnost okolí, takže... Pliv. Pupu. Jo, ono to nemá stejný interval, jo? Aha. Teď zase chce skákat mezerníkem, už to každá hra má jinak, sakra. Jedna altem, druhá to má kontrolem. Vsadím se, že můžu rozbít tamhle to kolo. Tak to zkusím. Tak ne. O, ještě jsem se nevsadil teda o nic. Počkej. A k čemu je ten teleport úplně vlevo, by mě teda zajímalo, když to tady je teďka rozlehlý. Aha, teď můžete ještě skočit dolů. Ty vole, on po mně aj střílí, aj zle. No nic, takže já teďka vlastně půjdu doleva. Tam byl totiž teleport, tak se tam půjdem podívat. Jestli mě to portne někam na začátek, anebo jestli... Nebo jestli se teď napiju kávy. Ups. Ale jedno vím určitě, že jakmile se mě cokoliv dotkne a zemřu, tak budu úplně na začátku. Což je velice, velice dobré. Hop. Hop. Electrobody. Hm? Hm? Tady je ten teleportík. Šup. Každopádně, o téhle hře jsem v životě nikdy ani nečetl nějakým česáku. Jakože jsem docela obsáhlej sběratel. Teď jsem len skočil dolů. Skoreček. Když mi ve sbírce chybí, ale z první stovky už mi toho moc nechybí. Momentálně jsem se mně se vybila zbraň. V tom nejtěžším okamžiku se mi vybila zbraň. Děláte si srandu. No takže teďka stejně půjdu dolů, takže oni jsou asi víc cest tady. A jo, já jsem zase tady. Je takhle. Takže tam jsem vlastně šel jenom kvůli tomu, abych si vzal baterku do vybitý zbraně. Takže teď půjdu úplně doprava. Abych se vrátil zpátky, že jsem docela dost listoval starýma časákama, takže... Ale ještě bych se mohl podívat vlastně do těch... Excaliburů, co jsou někde na netu. Tam by to mohlo být. O téhle hře třeba něco napsaného, že jo? Každopádně, LA Hope! Z čeho to čerpá? Čerpá to z Robocopa, nebo z toho? Takže jdeme dolů. Baterka se hodí. Hohoho, ale jo. Teď mám jakousi lepší střelu, protože už mám v tom pravým ukazateli jakoby tři úrovně, já se zase napiju. V tom právě ukazateli dole v rohu, už máme tři úrovně, to znamená, že ta střela je lepší. Ale mám pocit, že teďka, když máš střelu, tak v levým ukazateli dole se zaplní tři ty políčka. A když bych střelil nějak víc intenzivně, tak se začne ta zbraň jakoby přehřívat a vybíjet asi. A tím pádem i v pravým ukazateli upíde zase nějaký políčko. Aspoň tak se mi to zatím jeví. Prvně proskoumám spotky.
Jestli tam není nějaká hnědá rejha. Hop, telefon. Já vám dám telefony. Já vám ty telefony všechny zakázala. Bych vážně nevěděl bez námovědy, že teďka můžu jít doleva. A zatím se ta hra je úplně jako docela... Tak jo, tam proskoumám ten vršek teda ještě. Jakože pohodička, pokud se vám nezasekne zbraň v důležitým okamžiku, tak to celá pohoda. Znáte to, řeknete pohoda. A rázem se stane něco nečekaného. Dej, ty roboti umějí střílet, ale oni se zastaví a pak střílej, takže je lepší. Oho. Je lepší do něj pálit okamžitě a nečekat, až se zastaví. On teleportovat se dolů nemůže, musíme skočit. Pliv. Teď jsem na to úplně zapomněl, jsem prošel jen tak tak. Ad-G, plošinovky, nejhranější žánr let 90. Takže to musím rychle proskákat. Hop. Hop. Side-scrolling platform. Je, já to můžu ničit, hustý. Teď mi to učí slovo finku. Vím, že já mám schovanou pod tím hrncem, co mám na hlavě. Takže na mě si nepřijdete. Tohle je baterka. Hlavně nevdělat kravinu teďka. tak to bylo dobré. Takže já to střihnu a objevím se potom až tam na tom konci. Pro hlavně nevdělat kravinu. Bye bye. Čup. Jsem naprostý king. Teď jsem během pár chvíl získal... Ty jo, to je hustý. Ta už o sobě dá i zvukově slyšet. Získal jsem další čáru pro svou Power Rangers pistoli. Tam mám další baterku. Super. Počítám, že tahle střela dokáže sejmout. Jo, to jsem přesně čekal. Jo, jo. Že proletí vším. Hohoho, takže tohle bude asi, když seberu tuhle baterku, poslední. Ty kráso, teď už jsem úplně happy. Ale chtělo by to normálně nějaký granáty, protože tam se zase nabodnu. Že tam je to docela složitý, tam kde jsem spáchal sám o vraždu. Ale to neproletí dál. Protože, nemůžu střet nahoru, nemůžu. Jinak jako to vládání je pohoda. Šipkama chodím. A šipku nahoru skáču. Ale on jak je prostě tak jako... Tak pírko prostě dopadá, trvá mu to, takže ono to není... Tam je zase... Všechno se musí načasovat, no. No jasně. No jistě. Ne! Jo. Teď jsem myslel, že padám do neznáma. Tady jsem ale nebyl předtím. Tamhle něco je. To byl cíl tyhle mise? Uvidíme. Tohle budou asi checkpointy. Hej, hustý. Jo. Jo, takže chápu to správně, takže jakmile dojdu do checkpointu, tak si tam asi uložím svou zbraň, nebo co, já nemůžu střílet opět. Super. Jo, je to taková daň za to, že jsem se stal checkpointíkem. A tak je to docela spravedlivý, aspoň nemusím od začátku, že jo. Ale mám jakousi součástku. Řekl bych, že asi zřejmě budu z toho skládat fakt to elektrobady. Smysl střílení těch okolních předmětů asi nemá. Není žádnej. Takhle.
Tamhle nahoře je baterka. A řekněte mi, jak tam mám vlíz, když se nemůžu skrčit. Tamhle nahoře. To je jako... To je, jak, to je pěkná provokace. Chtěl bys tu baterku nahoře? Chtěl bys co? Pojď si pro ní. Ale musíš se zmenšit. Zatím jsme nepotkali ani žádného nového robota. Nebo nějakého bosáka. Či nového nepřítele. Já nemůžu střílet zase, super. Elektrobary, všude na stěnách. Takže musím pryč odsaď. Aha, takhle. Takže já nemůžu střílet, ale... No, tady můžu jít za tou baterkou, jo? A jak asi? Já jsem teda nepovšiml si, že bych se tady tímhle vším mohl jako nějakým způsobem skrčovat. Nechci zkoumat klávesy, abych zase nekvitnul ze hry. Jak se mi to stalo u jedné věci? Co to bylo? Biomenace? Nebo... Jej, checkpoint, super, super, super. Přesně tak. Hej, hej, ho, hej. Takže tam já jít nepotřebuju, potřebuji jít sem. Teď můžu střílet, teď jsem happy. She's like heaven. Heaven is closed, she's like heaven. Takže ta pistol se asi vybíjí random, nebo já nevím, já jsem zatím nepostřehl. Nebo že bych měl fakt takový omezený počet střel, než dojdu prostě k další baterce. Kdo ví? Jak se chtěl zastavit a vystřelit? Hajzl. Ušaté. Dole máme baterii, ta se hodí. Doufám, že tam bude nějaká přímá cesta. Fantazie jim fakt nechybí. V pokládání tady těch střílen. Zatím je to hra jako víceméně docela dost jednoduchá a umírání tkví jenom v té těžkopádnosti ovládání. Tamhle baterka, no. Ty se asi hovno dostanu, že jo? Jo, takhle se k ní dostanu. Chápu. Jo, to je docela bludiště, já už ani nevím, kde jsou. Respektive, že jsem na novém místě zase. Výstřel. Já nevím, jestli má smysl střílet tady tyhle věci na zdech. Zřejmě tam na efekt. Taky mohla hrát ta hudba, kurňa. To intro vás navnadí takovou parádní hudbou. A pak po celou hru je ticho. Až na pár zvukových efektů, to je docela... Jej, checkpoint. Hlavně se nenech zlákat, znáš to. Jesus is here. Je nádherný, ale já nemůžu střílet. Hop. Budu míru milovnej. Půjdu prostě po vzoru. Teď nic se napadlo, po kterým vzoru. Jak já bych střílel roboty? Všechny. A nemůžu. Děláte si srandu. To tady nikdy nebude žádná baterka položená. Jsem hrdina s elektrickou pistolkou, která není nabitá. Tady bych si tak zastřílel. No sláva. No sláva. Emergency area, buď opatrný, jasně, budu opatrný, no tak mě nic jiného nezbývá, tady chodím jak v porcelánu, našlapuju tady úplně jemně se svým elektrickým tělem. Electro bodies. To je jako, projdi bitevní vřevou a na konci ti dám náboje. To se jako docela nepovedlo, jako, přátelé. Tak. Hlavně tady nevím krajinu, střel si do šipky. To mi došlo, že já musím se dostat nahoru.
Ale že se zase budu muset zpátky vracet přes tu celou lokaci. Po vzoru Mária tak budu hopkat vlastně potom po těch vršcích. Zatím to hraju docela dost dlouho. Popravdě nevím jak dlouho, ale čekal jsem trošku jakoby pestrost nepřátel, jo, a zatím se tady jako nic takovýho nekoná. Jde to nějak vybrat? Myslel, že to můžu nějak vybrat, že bych si ty zbraně z toho vzal. A jak tady mám skočit? Tady jsou nějak moc chytří na mě, ne? Jo, tady. Jo, to znám, tady tuhle past. Hop. Ještě zabijem toho vedle. Kdyby náhodou chtěl projít skrze obrazovku přímo za mnou. Hop. Ale škoda, že fakt není nějaká doprovodná hudba, protože to by bylo docela fajn. Graficky je to pěkný. Já nejsem náročný. Oproti Dark Ages, co jsme hráli nedávno, jako před ukázku před tímhle, a doufám, že to tak vydám, kde splývaly textury nepřátel s pozadím, tak tady tohle jakoby je jako pěkný. Já zase, bože, já jsem nechtěl moc daleko vyskočit, abych se ho nedotkl, protože to znám. Tady ty obloukový skoky. Já se potřebuju dostat přímo na něj a za něj, hop. Dobrý. Tak. Hoho. Stupeň přehřívání. Level 10 000. Co by mě zajímalo, jestli tady bude nějaký boss fight. A nebo to bude fakt jenom furt do kolečka procházet. Ten se zastavil, jsem se skočil dolů. Hop. Dobře. Já přeskočím tu propast, je to možný přeskočit vůbec? Ne, dobrý. Doufám, že se zabiju. Ah, dobrý. nový stroj, či co? Bodl by tu checkpoint, protože jsem se teď málem zabil. Electro Buddy! A tohle je dobrý. Ono se to pro mě zastaví, tak já vím, kdy to bude střílet, takže to je úplně pohoda. To je ještě lehčí, než... Ale tady je... Já jsem myslel, že tam je ten čip a on je jakoby v tom ukazateli pode mnou přímo teďka. Já myslím, že ho můžu sebrat, tak jsem proto jsem skákal dolů. No a fajn, dobrý no, takže já teďka nemůžu zabít tady toto. Ani tak daleko nedostřelí. Pliv. To bude krásný let's play. Zatím mi to baví, takže jestli to hraju dlouho, tak smolík, pacholík, protože... Mě to baví zatím. Zatím mě to baví, takže to bude long play ukázka. Ale je fajn, že tady jsou nějaký sviňárny, co se týče těch pádů, jakože bych se zabil. Tamhle ta trubka něco chrlila. Jo, takhle. Hop. Jo, přesně tak. Oni viděli, proč jsem dal ten checkpoint. Můžu na tu trubku skočit? Ne. Tak za tím roboty mít nepotřebuju. Ha, potřebuju, já tady neprojdu. Přelez, přeskoč. Takže hop, přes bednu. Takový tělocvik, víš co, potřebuješ taky jako občas. Hop. Hop. Teď jsem myslel, že jsem vybila zbraň, to byla celá sranda. Vždycky v ten nejdůležitější milník. Tohle asi pozadí, že to může projít, jo. Myslím, že to je... Nějaká ta slepá ulička.
Jo, takže já tam vyskákám zase tady od z kraje. Tamhle druhý čip nějaký. Tam poblikává, poblinkává si tam. Žádný telefonáty, já vám dám. Furt za vás platí telefony a hovory. Robotíci. Určitě si voláte na erotický linky, aby vaše kontakty byly velice nažhavené. Ale tady to vypadá, kdyby už tady byl. Že tady je rozstřelený telefon. Já pro ten čip půjdu, ale já jsem ještě zvědavý, co je tady. Hoho, dobře. Tohle Das ist Svinjarna. No to nejde pořádně vidět ten sliz. Na první pohled. Jo, takže jdem si pro čípa. Hop, hop. Electro's Buddy. Já se zase vygooglím a podívám se. Zjistím si něco o té hře víc. Puf. Puf. Jsem tu pro svou disketu. Počkej, teďka mám skočit do prázdna, že jo, asi, hop. Jo. Hop. Takže teď mohu klidně skočit dolů a nic se nestane. Let's play ukázka Electro's Buddies. Věc je velice jednoduchá zatím. A moje smrti tkvěly hlavně z mé... jo. Hlavně z mé nedotklivosti v ovládání, kdy jsem skočil na doslova na lep nějaké pasti. Nebo nedoskočil, ale co se týče nepřátel, tak to je velice, ale velice jednoduché. Možná změním za chvíli názor. dobře. Já to budu muset asi skočit tu dma. Jo. Emergency area. Tak to bylo docela... jo no, teď jsem se docela napálil sám na sebe. No nic, já si myslím, že tohle jako ukázka stačí, takový můj jednorázový let's play. A teď se s vámi rozloučím, mějte se fajn a u další herní ukázky zase někdy příště. Já a moje elektrické tělo se s vámi loučí, mějte se, čau čau.